Čau čau, já vás zdravím, tady Morlox a je tady další video, tentokrát zase z Louka a nebude to normální série, bude to série z Rankedů, budeme hrát Rankedy, zatím teda mám Silver 4 nově, jsem nějak na 16 bodech a vlastně mainím teď supporty nově, budu hrát jenom supporty. Koupím si i po případě nějaký skiny, co nejdřív, abych prostě, to vypadá pěkně se skinama. Ale, budu teda mainit supporty. Když jsem hrával, když jsem byl ještě v bronzu nebo v silveru 5C, tak jsem hrával většinou jungle nebo top, občas i AD carry, ale když jsem šel třeba jungle nebo AD carry, tak prostě jsme neměli tolik procentuálně výher, jak kdybych šel třeba supporta, jo? A když teď jdu třeba supporta v nějaký hře, tak mám prostě větší šanci prostě na výhru, protože ty supporti jsou prostě důležitý, že jo? Když hrajete nějakýho supporta, tak to je většinou důležitá role, kterou musíte zastávat. A jak se naučit supporta, tak je to jednoduchý, že jo? Hrát ho co nejčastěji. Rád to, oh shit, niggas. Rád to prostě co nejčastěji toho supporta a tak se v něm zlepšit, že jo. Proti nám stojí, já si tady takhle přehodím ty, co máme na botu, abych je viděl lépe. Ty, co proti nám stojí. A teda máme Sivir a Leonu proti sobě. Já, co jsem hrával Sivir, tak mě to za ní nešlo, mi to bylo úplně totálně bullshit. Ono už nemá ale manu, takže můžeme do nějakých těch. Ona má to Ečko, že? O, ale my můžeme. Ona to si dělá srandu. Ona vážně nedala. Ona se ještě flashla, to musel by. Oh my god. To co bylo? Jak je mohl rozmetat také na začátku prostě, to si děláš srandu, ne? To ani nejde. To má stráky docela nechápu, no, proč tam šel takhle brzo. Ah. Tu museli přes poskoky, jinak jako není jako jiná ta, no čum na to prostě. Oh my fucking god, on nezabije kvěčko. To si děláte fakt srandu, to mě neříkej ani tohle. Že to začíná takhle. Kámo. No, to je jasný, že to je lost. Když má 2-0. Já nikdy za mástra negingu takhle early. Master není ten early prostě na gengy, to je shit. Ten tam nic prakticky neudělá, že jo? Čau. Ahoj. What the fuck, takový kombo. Ty jsi blbá. Och, dobrý. Mě to nezajímá. A tak má dva asisty, normálně jeden, dobře. Tak jo. Můžeme se backnout rovnou, kupíme Vardy. Já jsem ten blitz, který teda maxuje Ečko, někdo maxuje Kvčka, maxuje teda Ečko. Pro mě asi nejlepší způsob. A pokud teda si mě někdo chce přidat, tak pod tímto videem máte ještě tenhle starý nick, Ristko333. Jelikož tenhle účet nebyl můj, tak má tenhle nick. A co se týče teda toho nového účtu, tak ten teda bude mít jiný nick, asi se budu jmenovat nějak Morloxist. Nebo něco takovýho, nechci se jmenovat Morlox.cz nebo takhle, jo. Takže ten vlastně starý nick, tenhle už nebude platit od pondělí,
Doufám teda, že od pondělí si už to změním. Takže tak jo. No pojď sem, no pojď. What the fuck, tak co ti mrdá? Oh shit. Oh shit, to nemá to redko. Na mě zabije to redko. More. Musím tě zahrát líp, no, nezahrál jsem. Čo on něco říká, ten master prostě. No. Běž do prdele, ne, tak vidíš tady tu Leonu, tak nejdu do nich, ne. Wow. Ty jo, ten master. Velice interested game zatím teda, opravdu. Tak úplně jako nevím, no. Tak ji zapte! Ona si dá more. Fakt, nemáš zač. Nemáš normálně zač. Že jsem ti zachránil prdel. Mně se prostě nenabijou spely. Mně se prostě nenabijou spely! Yes! Na poslední chvíli se mi nabijou všechny spely, ty kokos. Paráda, tak máme my zase. Což je strašně fajn. Co mě pinguješ, ty louponi? Aha, tam je ten. Tady je Xin. O, čus. Tak, bysme měli. Já vlastně nemusím ani pryč, já tady prostě můžu bejt. Ten master docela sere na ten mid, ten jako, ten tam ani nejde. No tak je pravda, že ten mid není nějak ohrožený zatím, to je 0-0. Takže žádný ohrožení tam není. Leona už má šestku, kámo. Když tam byl jenom Xin, to mě neříkej teda solo, ty vole. Když ho na ní stají normální smaj ten úplně klasický. Ahoj. Ohohohoho. Redko! To si děláš srandu, ne? Že takový jeden hit stačil. A nebudu bych měl ultinu, no. Tak pojď. Skripty. Tak ne. Žádný skripty se nedějou. A tak. Ten je nafíděnej, ten už je 3-0. Takže budu na nula bodech. To je úplně jasný jak facka. Protože... No pojď holka ušata. No, dostala aspoň trochu. Ten Pantheon bude průser, no, ten Pantheon. Ten Pantheon má 3-0. A jako není to až takový průser, že bychom jako potřebovali opravdu tohle, ten Mundo má 0-1. Tam mám 2-1, vole, já znovu se tady Steeler killu, ty kokosek svíňa. To je svíňa. No mi zadou obnovit tady Vardy, ty běž do prdele. Aha, já nemám Vardu. Tak ty kokos. Tak si na něm jste pomalu, na Xina. Ale tak je pravda, že se prostě nedá vyhrát, že se nedá vyhrát každá hra, to jako, co? Oh, kdo dostává, oh yeah. No, uteč, to utečeš. Come on, tak čau. Ona sem prostě jde, ty kokos.
Ona sem jde ta Luxka, no. Ona jde spíš zahltit mě, řekl bych. Tak v pohodě. Jak si jde prostě... Oh yeah. Já se koukám na televizi, tady dávám jednu bránu, tady trošičku jako koukám vočkem. Uvidíme. Tak, Vejna zatím má 1-3. No, uvidíme, no, jak to půjde. Tak. Ta Vayna musí mít killy, no, to se nedá cítit bez ta Vayna, ale tak jako oni, to je čem prostě, na který nepotřebujete, na který nepotřebujete killy, že jo, z začátku. Takže jako, nebo... Ahoj. Já zase chytnu tu, tady tu pízduchu. Je tu pízduchu chytnu. Oh, oni tady nemají vardu a tady můžu veselé bejt, jak chci. Hohoho, to je překvápko. To je překvápko, že jsem tady. Veliký překvapení, že? Ano, to mají kraba. Ten master ještě nebyl na midu. To je fakt, ten tam ještě... Ahoj. Já si počkám na tu správnou chvíli, ten mám znova. Já si počkám na tu správnou chvíli, kdy huknu. To nebyla ta správná chvíle. No, vůbec nebyla ta správná chvíle. Dobrá, dobrý Sivir. Dobrý zase, jo holka, nemusíš fokusovat mě, jak největší, tyjo. Wow, to byl nejlepší fokus od tý Sivir, co ona mohla udělat normálně, krása. Krása nesmírná, ty kokos. O, čus. Ježíš, to je taky pipka, ta Leona. To je pipka. Jaha, tady se fajtí. Jak odflešla kráska jedna, ach jo, já brbl. Beknu, protože... Bůhý, kdo sem ještě jde a... To by asi nebylo moc dobrý. Tak, máme už na štít. Tu pinku, oni to vůbec nevardí, dá se říct. Oni to vůbec nevardí, takže je to v pohodě. Uvidíme, no. Ou. Oh. Luxka jde zpátky. A co se teda týče toho botu, tak je to zatím dobrý. A ten master začíná být taky nafíděný docela. Oh my god, ty vole, já musím něco huknout, krucifisk. To fakt není normální, vole. Protože zatím teda jsem huk velký kulový, no. A to toho blice ještě nemám nahranýho, no, toho blice. Toho blice, kdybych ho měl nahranýho, tak... Tak huknu daleko víc. Než teď. A... Spojenec byl zabit. Oh. Nice, tak má aspoň jeden kill. A rovnou goly, takže v pohodě. Takže jakože v pohodě. Zkusím teda huknout tu. Jo, pojď, focus me, holka, pojď. Jo.
co má za štít? No pojď, pojď! Oh my goodness! Zaptej ju! Nice! Easy! Ona zase umřela, ty kokos. Zase umřela ta Vayna prostě, wow! A brečím z ní. Ona prostě zase umře, chápeš to? Tady může mít jednoho Friedraka, docela snadno. Nice, paráda. Tak a tady obnovím Vardu rovnou. A jdeme na to. Oni zase mají Heralda, no. Ale ten Herald není takový problém. Váš tým zničil věž. Není to takový problém. Já bych mohl postavit, kámo, nějaký Magic Resisty. Ale já bych to postavil ve formě tady toho, protože tady to je vlastně tady ten item. Tady ten item, ta Solary se to jmenuje, tuším. Jo, ta Solary dává vlastně všem spojencům štíty v tom okruhu, jakože nějakým okruhu, nevím, jaký to má dosah nebo takhle. Ale jako hodí se to, no, v tom teamfightu třeba nebo takhle. No, tak buď počkej na mě. Teď už bysme klidně mohli. Aha, ne, tady ta pipka tady je. Tak jdem na ně aspoň. Ahoj! Čus! No jo! To byl krásný hook, to víme. No jo, paráda. Oh shit, negas. Jsme nahitovaný, ale zvládli jsme to, docela to otáčíme, jako jo. Jako dá se to, no. Docela to jde. Tak, já teda postavím ten Solary, oni mají jedno AP, tuším, jenom jedno AP. Ale i tak, jako... Ona teda nestaví, ona si nedostaví první item, ona si rovnou postaví nějaký další. Ale je to super. Uvidíme. Zatím se nám teda docela daří, už je do 18. minuta. Máme tady i luxusní vizi, což je úplně super, to mám úplně rád, když prostě všude víte, že... strašně dobrá vize prostě. Blbečku. Je. To je tak super, zatím se nám daří, no, ta Vayna je kde. Proč ta Vayna je na topu? Nic, nebudu psát, ale tak jako pojď sem, Vayno, prosím tě. Oh my goodness. Proč sem zase jdeš, ty debílku? O, čus, no jo, holka. Jsi normálně jasná, že jako když zítra bude den. To je tak super, teď to úplně otáčíme krásně. Leonu taky mainím, mám level 5 už na ní. A já se teď budu kupovat nějaký skiny, takže uvidíme, no. To je přesně ono, když ona ta Vayna prostě na topu. Ony to je asi jedno, že tady nemáme pošlej top, bot, a ona prostě jde na ten top za každou cenu prostě. Jako nechápu tu Vaynu, no. Docela. On to bude jumpovat na mid, tuším. Nebo tady bude jumpovat, co já vím. Co ten Xen, ten jako mně nepřijde, že by to nějak feedil. My tady nemáme turetu, aha, to jo. To já jdu pomáhat. Na co budu zalezlej na botu, když tady máme pošlou turetu. A v celku je dáváme. Můžu dát Vardu. Tady tu Vardu jsem si vytočil ze Hextechu. Protože já, když jsem vlastně otevíral tu první vlastně chestu, tu zadarmo,
Tak mi vlastně padla nějaký skin, dva Varda a takhle. Ale ten skin prostě byl nějaký drahej. Ne drahej, byl nějaký levnej, tak já jsem si řekl, hele, tak na co stejně budu, na co si radši koupím Vardu nebo takhle. Díky. To je strašně funny, tyjo, tady prostě dělat úplně škodnou v té džungli. Ale já zapomněl jsem koupit to, co už odhalovač na devítku. Takže já se beknu, aby nějaký odhalovač. Mohl jsem stejně jde ta Leona. Ale on nikdo nemá ten trinket. A já si ho koupím, tak už máme ten štít Legie. Což znamená, on nám to zničí rovnou pinku, to si koupíme rovnou pinku. A ten štít Legie taky no, mají zvýšené hodnoty vůči magii, takže je to super no. Nice, dobrý teleport, paráda. A já už jsem tu. Ohohohoho, čus! No, tak jako úplně nevím no, holka. Jestli tam něco zahraješ, no taky nevím, no. Okej. No, pinku. Tady jsme našli Vardu, ať si goldy, tak díky. A hop. My God, dobrý, tady to máme. A hned jdeme rovnou na drát. To je jedno, jdem stejně na ní. Aspoň budeme mít dalšího Freedraka. Ahoj. Mám si čusnou docela. Já on jsem jumpy. On se prostě jumpne ten čurák. Ne. Ta je taky mrtvá. Ta Vayne je slabá. Ona má 70 farmy, vole. Ona vůbec nefarmí. Ona prostě jenom fajtí, anebo dělá něco jiného, nebo je jinde. Ale místo toho, aby prostě farmila. Nope. Vaše věž byla zničena. Můžete prostě fokusovat ty kokos. Vydržte, mám ten štít, ten teda okolním spojencům štít, jde na dobu 2 sekund štít, který absorbuje teda poškození. Ježiši, on kouká na skóre, ty vole, kdyby to byl Nautilus 10-3 a měl by tyhle tolik tanku, tak ty vole, kdyby prostě 10-3, tak prostě... Sorry za můj English, nebo za ten flame, jo, ale mě to úplně nasírá tady ty lidi. To prostě je. Klidně si s ním popovídáme a dám to na konec videa, jako já nemám problém s tím, čo? Ahoj. To si fakt děláš, on prostě mu zachrání ta ulti na jeho, blbá. To je přesně ono kamore, tam to je jasný, že tam skočíme. Jo. Easy. Tak to je paráda. Look, Xin items.
Já tě nesavenu, běž do mámy. No tak. To jsme věděli, že to takhle skončí. A tak já zdrhnu. What the fuck? Co mu zase jeblo? A jo, lol. Jste mi nějaký tanky? Vidíme, co nám s tím provedou. Jo, takhle, Ježíši Kriste, já jsem to špatně pochopil, ty kokot. Lol. Tak kde seš ty zmetku? Kde seš ty zmetku? Pojď sem ty zmetku. Oh! Jo! To je on čo? To razy koupila ga! Pojďte. Wow. Easy. No, vyhráli jsme to, paráda. Je to úplně krása. Je to úplně krása vyhrát. Si budem povídat. Ten ksin to má úplně totálně v ryci. Staví. Oh shit. Ahoj. Ten mi nadzved. Já nemám manu, no. Počkej, go baron. Já se backnu a uvidíme. Máme hodně brýl. Znám tu reklamu. Oh my goodness. Ahoj. Ahoj. Ten panton to je jak, ten jak papír prostě bez těch tanků. To je jak papír prostě. To je jak papír. Váš tak. Já mu napíšu ještě tady kámoš kámošovi. Tak. Bohužel bych to musel vypnout, ale to by zase bylo ztracený video. A 29 minutový video, OK. Ten draka. Máme teprve prvního. Co to je první drak? To nic není první drak. Tady jde si vír. To taky tak trošičku lehce feedí. Dobrej den. Aspoň někoho. Oh my god. Och. Tak pojďte na ně, ale! Pojďte na ně, ty kokoč! Ty kokosko! Den. Hej, huknu, kámo! No, to luxko aspoň, co? Och, my, na, GG. Tak jo, paráda, vyhráli jsme. Já vám teda děkuju za zhlédnutí League of Legends z prvního videa, co se týče rankerů. Pokusíme se dostat co nejvýše, já se s váma loučím, mějte se krásně, u dalšího videa zase, ahoj!